Dobrý den, kolegyně a kolegové. Já jsem Karolína Staněková. Celý svůj profesní život se věnuju PR. Mám za sebou 8letou zkušenost z komunální politiky, přičem 4 roky jako volený zastupitel, 4 roky jako nevolený člen komise. A jsem zároveň živnostník. Proč tady mluvím o těchto 3 věcech? Mluvím o nich proto, protože PR, komunální politika, potažmo politika krajská a zaměření na živnostníky jsou témata, která se jako červená nit potáhnou tím, o čem tady budu teď v následujících minutách mluvit. Pojďme rovnou na to první téma. Já jsem se účastnila té včerejší diskuse kandidátů na místopředsedy a přiznám se, že jsem se trochu lekla, když jsem viděla, že někteří kolegové, kteří tam seděli se mnou, vůbec nebyli schopni docenit význam tohoto tématu, když ti kolegové říkali, pojďme se soustředit na parlamentní volby, protože komunální volby nás vůbec nezajímají. Situace se má tak, že politická strana, která chce být úspěšná v tom celorepublikovém měřítku, si absolutně nemůže dovolit podceňovat význam politiky v obcích, ve městech a na krajích. Každá politická strana, která chce být úspěšná, musí mít vybudovanou silnou regionální strukturu. Uvedu několik příkladů ze současné politiky celostátní. Podívejte se na subjekty, jako byly Věci veřejné, podívejte se například na ANO. Věci veřejné vznikly jako centrální strana, nikdy se jim nepodařilo žádnou regionální strukturu vytvořit, tím nemyslím jenom regionální strukturu té strany, tím myslím právě podporu, stabilní podporu v regionech a v obcích. A taky to byla pouze strana na jedno použití a ještě ani ne na celé volební období. Podívejme se na ANO. Andrej Babiš taky centrálně vytvořil stranu a dnes se velmi snaží o to, aby se ta strana nějakým způsobem dokázala etablovat v krajích, v obcích a ve městech. Naopak se podívejte na Lidovce. Dlouhou dobu parlamentní strana, silná v regionech, která na jedno volební období z poslanecké sněmovny vypadla. A díky tomu, že se jí podařilo udržet si tu podporu, je v poslanecké sněmovně znovu. Takže pojďme se na tuhle záležitost soustředit, zároveň se pojďme snažit vytěžit ten potenciál, který už máme. Máme řadu zastupitelů například ve středních Čechách nebo v Hodoníně, pojďme s těmi lidmi pracovat. Pojďme jim vytvořit podporu, pojďme pro ně organizovat školení a pojďme s těmi lidmi pracovat tak, aby se tento potenciál mohl rozvíjet. Protože já jsem přesvědčená, že volby, parlamentní volby, které nás čekají, jsou klíčové. Ale nemůžeme si dovolit podceňovat volby komunální už proto, že jsme si mohli v minulosti mnohokrát ověřit, že volby krajské se vyhrávají na celostátních tématech. Všichni tak trochu chápeme, že je to jistý nesmysl, protože přece mají to ta krajská témata, která jsou v různých krajích jiná. Ale nakonec to vždycky vyhrávají celostátní témata, ať už je to třeba zrušení poplatků u lékaře nebo něco jiného. A my si na těch krajských volbách, které nás čekají, budeme schopni ověřit, jestli jsme nebo nejsme jako strana schopní voličům prodat témata, která chceme pro ně komunikovat. Na těch krajských volbách my si ověříme, to pro nás bude lakmusový papírek toho, jestli jsme nebo nejsme schopni voličům prodat naše klíčová témata. Druhé téma, které bych tady chtěla zmínit, jak už jsem řekla, je téma PR. Zmiňovali to už někteří mí předřečníci, situace je taková, že sebelepší produkt, který máte, musíte být schopni umět prodat. Nepotřebujete jenom sám o sobě kvalitní produkt, ale potřebujete i člověka, který vám ho prodá. To znamená, musíte mít někoho, kdo je schopen ty věci srozumitelně a jasně vysvětlit voličské základně. To je samozřejmě jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla kandidovat, protože se domnívám, že tohle jsou věci, které zvládám. Nesmíme se bát komunikovat. Nemůžeme vydávat komunikační stanoviska, která jsou ve stylu chytrého rákyně, a dělat to pouze proto, že se obáváme, že se třeba, nedej bože, můžeme někoho dotknout. Jsme sebevědomá politická strana, máme svoje názory, stojíme si za nimi a držme se toho. Zároveň pokud jde o PR, tak já tady nechci zabíhat do nějakých podrobností, protože PR strategie je vždycky záležitost, která prostě je určená jenom některým očím a uším a má se prostě realizovat v nějakém užším týmu. Takže samozřejmě v okamžiku, kdy o to bude zájem, tak já se ráda s kýmkoliv z PR týmu sejdu a jsem ochotná na té strategii společně s nimi pracovat. A třetí věc, kterou tady zmíním, už je poměrně konkrétní. Bavili jsme se i včera na té diskusi o tom, na
bychom se měli zaměřit, kdo jsou ti naši voliči. A já tady zmíním jednu skupinu, která čítá přibližně 1 milion 200 tisíc voličů. Je to voličský segment, který každá pravicová strana vždycky v minulosti potřebovala. Každá se nakonec na tento segment lidově řečeno vykašlala, každá ho zradila. A teď s nástupem velkých korporací, velkého biznesu a s nástupem Andreje Babiše na ministerstvo financí jsme dokonce v situaci, kdy se této skupině začínají otevřeně pokrýt. A to jsou živnostníci. Já se domnívám, že neexistuje jiná skupina, která je tak velká, která by měla mít tak velký zájem na věce, které jsou i pro nás klíčové, jako je malý a efektivní stát, jako jsou nízké daně, jako je minimum byrokracie. Jedna jiná skupina na tom nemá takový zájem, jako právě živnostníci. A tam je úplně jedno, jestli je to živnostník z Prahy, z Karlovarského kraje nebo z Jižní Moravy, z Jižních Čech. Tohle je téma, které se táhne napříč všemi kraji. Pojďme to využít. A domnívám se, že pokud máme uspět, musíme je oslovit s konkrétními návrhy a musíme si z této skupiny být schopni ukousnout co největší podíl toho koláče. Témata, kterými určitě zaujmeme, jsou například programy, jako je jednotné kontaktní místo, to jsou věci, které samozřejmě živnostníky trápí, jedno místo pro platby, pro odvody, jednotné komunikační místo. Potýkáme se s problémem vysokých odvodů. Nacházíme se v situaci, kdy stát, nebo přesně řečeno současná vláda, se snaží situaci podávat tak, jakože živnostník je někdo, kdo parazituje na zaměstnancích. Ve skutečnosti je ta situace přece taková, že jak na živnostnících, tak na zaměstnancích parazituje ten stát. Pojďme to jasně říkat. Svého času tu byl velmi úspěšný projekt Rovná daň a zjednodušení daňového přiznání na jednu stránku. Pojďme přijít s něčím podobným, pojďme se toho držet. To jsou zase věci, které svého času sklidily velký úspěch, bohužel z určitého důvodu nebyly realizovány a nám jako politické straně s liberálním programem to samozřejmě otvírá obrovské možnosti. Dále se můžeme bavit určitě o věcech, jako je zrušení poplatků OSA, konec investičních pobídek, například pro velké korporace. To si myslím, že je klíčová záležitost pro živnostníky, která je obrovským způsobem znevýhodňuje. A o to, co se o peníze, které se tímhle krokem ušetří, tak samozřejmě můžeme snížit ty odvody zaměstnancům a živnostníkům, o kterých jsem mluvila před chvílí. S tím souvisí například i konec daňových prázdnin pro korporace a podobně. Důležité je, abychom byli schopni odkomunikovat, že se musíme vrátit ke stavu, kdy cílem podnikání je podnikat a nikoli čerpat dotace. Dnes jsme v situaci, kdy podnikatelé nepodnikají, čerpají dotace a ti, kteří se stále ještě z nějaké naivity rozhodli podnikat, tak jim stát hází klacky pod nohy. Tohle musí skončit a my jako svobodní bychom se o to hlavně měli zasadit. Pokud s tímhle konkrétním problémem přijdeme, tak si neumím dost dobře představit, že bychom po příštích parlamentních volbách zůstali mimo brány poslanecké sněmovny. A na závěr bych ráda řekla něco k důvodu, proč jsem se já rozhodla kandidovat a ucházet se dnes o vaši podporu. Politice se věnuju řadu let, byť jak už jsem uvedla na diskusním fóru, nebylo to celou dobu v dresu svobodných. Ale za tu dobu si troufám tvrdit, že vím, o čem politika je a že vím, o čem politika není. Troufám se o sobě tvrdit, že jsem člověk, který se nebojí formulovat svoje názory, nebojí se je formulovat jasně a pro veřejnost srozumitelným způsobem a nebojím se také si tyto názory hájit. Mým cílem by bylo vytrhnout svobodné z určité letargie, ve kterých se nacházejí, a to je můj pocit jako člověka, který je tu s vámi rok a půl a tu situaci tím pádem sleduje stále ještě ve srovnání s jinými tak trochu znějšku. Já chci být místopředsedkyní svobodných a pokud mi k tomu dáte svou důvěru, tak jsem na to i připravená. Děkuju za pozornost.